Ovšem pokud ho podpoříte Marek tím potleskem, Navrátil. po případě pískáním, dupat asi nemá cenu, to by tady asi moc slyšet nebylo. Určitě ho vyprovokujete. Prosíme Marka Navrátila, jestli tady zajímavým akrobatickým úkonům. Další, tentokrát výherkyně Nelinka Bubnová. No tak nevím, asi se vám to diváci moc nelíbí, to nám tady pan Jaromír předvádí jako výkroky na minimální rychlosti v takto nízko nad zemí. Nevím, kdo z nás by to dokázal, já se obávám, že velmi málo kdo. Ano, pozbuďte ho! Opět žena, Péťa Marinčáková. Teď zase na střídačku to znamená showpiloti jsou trošičku exhibicionisti, oni potřebují trošičku pozbudit. Takže potlesk a podobné věci a on se odhodlá k tomu, co byste nečekali. Jo. Další výherce je Lukáš Doubrava. Za chviličku uvidíte pilotáž, kterou tady předváděl Jirka v prvním vystoupení. Máme ale méně a méně by to nešlo, potřebujeme nějaký potlesk. Jak jsem říkal, showpilot potřebuje potlesk a trošku vyburcovat. Takže Jirko, máš to tady. Další výherce Matěj Vítek a Šedivej snad. Je vidět, že to má opravdu velmi dobře a pevně v ruce, protože i v tomto poměrně nepříjemném a silném větru svůj stroj zvládá úžasně a bravurně. Matěj Vítek Šedivej, jestli tady je. No možná, že by to šlo ještě o pár centimetrů níž, nemyslíte? Matěj Vítka Šedivýho. Kdybychom přidali na potlesku, Jirka to položí ještě níž. Tak jedem. Ano, další výherce, předposlední, Daniel Houřek. Možná, že by to šlo ještě níž. Centimetrů. A poslední výherce nebo výherkyně Matýsek Doležal. Ostatní nemusíte být zklamaní, jestli přijdete zítra, bude tady ještě jedna soutěž. Perfektní výkon, který si opravdu zasluhuje velký potlesk. A ještě pro dospělé, aby nebyli zklamaní, že výhru si odnesou jenom děti. Po bitvě někdy okolo 5. hodiny se bude losovat z lístku a můžete vyhrát let nad Rakovníkem. Takže jak už jsme říkali, Jirka je továrním pilotem firmy Pelikán Daniel. Máte tady vlastně stánek, kde můžete se podívat, co firma dováží do České republiky, čím se zabývá. Máte tam letecký simulátor, autíčka a vidíte, že firma si nevybrala zrovna špatně pilota jako továrního. Takže tady vidíte Jirku Jarolímka. A jak jsem tady říkal o Zdenkovi Hůlkovi, v
kabině jsou dvě figurky, možná už to tady kolega říkal. Ty figurky jsou samozřejmě zase podobou Jirka a jeho otec. Vzadu otec sedí, na tom druhém sedadle má kameru a filmuje. Takže můžete se podívat, v té kabině jsou dvě figurky, a jedna je pilot a to je Jirka osobně a druhá je jeho otec, který stojí za ním teďko a dělá mu mechanika. Je perfektní figura. Připomínám, že v 5:30 bude letecká bitva místního airshow týmu Rakovníku. Takže přijďte, ať máte dobrý výhled. Já mám široký záběr, tak to nevadí. No, já nám to vyšle. Ano, jak uváděla kolegyně, tak tuto. Ano, jak uvedla moje krásná mladá kolegyně, uvidíte ukázku rakovnického airshow týmu se svým vystoupením imitace bitvy z druhé světové války, kterou můžete vidět v Rakovníku tak maximálně jednou za 2 roky. Jinak si všimněte při létání Jirky Jarolímka, zvláště práci s plynem. Vidíte, že model má motor, který má takový výkon, který opravdu stačí na takovéto létání. Potom, když přidá, tak vidíte, jak dokáže být model rychlý a jaký je tam přebytej výkonu v těch stoupavých obratech a hlavně právě při tom visení, což je Jirková specialita.